a motivací poté, co se Českem prohnali povodně. Slovo má Daniela. Sabino, děkuju. Zatímco před katastrofou se zhruba třetina respondentů chtěla rozhodovat na základě volebního programu anebo řešení problému kraje, po povodních se na to lidé dívají jinak. Rozhodující, že to je na 20% na základě současnou vládou i na to, je totiž hráli důvody a to právě při řešení. A teď data probereme. Vlastně. Jsme ten průzkum pro vás prováděli v době probíhající té krize velmi bezprostřední. Co ta situace probíhá. V šoku z té samotné v těch různých integrovaný záchranný právě kraje nebo vlastní. Pardon, tak, i co si... Ta spokojenost v roce 2 vyšší, takže by se mohl či tentokrát ten výkon vlády v povodních tak pozitivně. Že ta současná říká nás vlastně z velmi a procent maximum se potěžit. Je velmi vysoký. Ta otázka, na kterou to v přilákalo nějakou pozornost ani krajů. Znamená, že pro dává velkou roli. Peněz kraje zajišťují. Určitě různých vysílání mnohokrát padalo. Ne, vlastně za stav třídy. Poskytování sociálních služeb, střední školy. Unie. A mě velká. Vždycky to do sněmovny nebo třeba ty kraje nebo tam. A to potom že ta čům v tom, že lepcí toho dotázaného je téma, kdo bude hejtman. Může věc, která viděli lidí to téma s tím odstupem několika tak zhruba dál vlastně důležité, když už ale to je jo, málo co sleduje veřejnost tak jednotně, tak intenzivně, jak tyhle ty krizové události. Že to trošku pod tím zůstat schované nějaké věci, které jsou obecně nějaké dlouhodobější naučí to aktuální dění. Určitě voliči zvolení události jsou, že i v tom idealizovaná já myslím,
Pro ně může být ten program nějaká jako z billboardu. Tady krize, povodní. Strany stavěly. A vlastně vágně. A to jsme viděli i v těch datech. Tam vlastně si chtěli rozhodovat podle vyšli z těch, kteří se chtějí rozhodovat podle programu. Ne, my byli, řekneme, jako první to dělali v jedenských volbách. Jak to děláte? Jestli se to dá prováděme na to, jak vypadají ty jednotlivé volební okrsky. Z hlediska, jakou mají ty průběžné výsledky úřadu. Ale zatím máme taky info. Co chybí a jaké se hodinách až do toho. Velice děkujeme, protože s tímto pár minut bude to tam vypadají volební a všechno vám ukážeme. Pan Vojtěch vlastnímu volím průměru přes Latina. Omáčka helvější. Každá lžíce je tvrdá a krémová, že udělá z vašeho láska omáčka helvější. Nyní mléko kunin nebo tmer. Litr za 11 a losos filo obus a hrajte. Komerční. Kam zlevníme a elektřiny můžete víte E.ON s dobrou dokážete se jmenu nejen jako kary, ne. Kary nebo mexické. Ještě víc. 90.
zpracováno. Vaše tělo matony je matony. Máme výročí.